Faster than the sound of the bloody hound caught the prey. Tak my jsme teď tady ve studiu v Sonu, natáčíme tři písničky, které nejspíš budou na novém albu, který by měl být do konce roku. Jsem tady s kapelou, to je Pavel na basu, Pavel na bicí a Fidě na kytaru. Nám se právě osvědčilo studio Sono s Milanem Cimfe, který je hrozně šikovný a tady to jde fakt hrozně rychle, hrozně hladce. Ty písničky, jedna je cover od Briana Adamse, pak ty dvě jsou moje. Ten cover je piano a zpěv a ty ostatní dvě jsou s kapelou. Základy se dělaly včera, respektive klavír, zpěv, nějaký kytary se dělaly včera a dneska se dotáčí vlastně basa a bicí. A některé kytary, které se nestratily, tak jsou tam ještě do dneška. A ty, které se ztratily, tak se musí udělat znovu. Plánuju je už někde hrát, vystupujeme 28. září na Mělnickém vinobraní. Takže tímhle všechny zveme a zároveň tam budu hrát teda i nějaký ty nový písničky, takže určitě nebude to utajený až do té desky, ale v rádích to asi ještě nepoběží, to bude prostě live zatím. Ty live vystoupení většinou jsou s klukama, protože už kluci tam pak dávají víc té energie a jakmile to s bicíma, basou s kytarou, ještě ty nástroje se tam navrství, tak se tam zároveň ta energie navrství, takže je to rozhodně zase jiný zážitek. Ale druhou stranu si užívám i vystupování sama solo s pianem, takže já to vždycky zvažuji podle příležitosti. Asi během října plánuji doskládat nebo dodělat aranže k těm ostatním písničkám, což mám zhruba 4 další. A takže potom už bude nazbíraný ten materiál na nový CDčko a ještě se musím rozhodnout přesně, jaký nosič zvolím, protože to EPčko se mi docela osvědčilo, takže uvidíme, jestli to nezůstane právě v tom formátu EP, nebo už bude CD.